Hej, jako ona už tady měla bejt. Jo, taky bych chtěla vědět, kde je. No ale vždyť ona už tady vážně měla být. Já nevím, kde je, proboha neřvi. Já neřvu, ale řveš. A řveš hrozně. Nikoho nevidím. Co si myslíš, kde je? No určitě někde bude. Hej ty! Jo? Pojď sem. Co je? Neviděl jsi náhodou tady tudy má projít Crystal? Ne. A Zoe? Ne. Má velký adrenalin, víš, čekáme na ně tady už aspoň 2 hodiny, ale furt nepřichází. A neviděl jsi je doopravdy? Ne, neviděl a ani ne. A doufám, že ani neuvidím. Sice nevím, kde je Zoe, ale vím, kde je Crystal a tu nenávidím. Můžeš stát. Už je pryč. Jo, sama to vidíš. A kdy může být? Já nevím, tak... Počkáme. Ti šibe? Ne. To by asi šibe. Jako proč? Proč tady chceš počkat? Když ale ona nás musela čekat, po 5 minutách odešla a řekla, že už nechtěla čekat. A my tady čekáme 2 hodiny a ty s tím nic neděláš. Já jdu domů. Počkej. Jdu za tebou. To by mě teda zajímalo, kde je. Ale pořád mi neřekla, kdo. No přece moje skupinka a tvoje budoucí holka. Hele, už jsou tady. Ahoj. Čau. Cože? Chci vás seznámit. Prosím tě, uhneš? Jo? Já si jdu koupit něco k snídani. Vy jste tady? Buďte. Párečku. Franku, to je Zoe. Zoe, ježiši, já si hrozně pletu. Chloe, jenom abys věděla. Chloe, no. Chloe, to je Frank. Jak? Frank! Dobře, nemusíš po mě tak řvát. Ale musím, protože tobě vůbec nic nestačí. Já tě viděla v hranolce. Ano, a co? Už zase. Hele. Frank s tebou chce chodit, ty chceš chodit s Frankem. Dobře, dejte si pusinky, pojďte. Co? Cože? Ne. Jsi normální? Fuj. Vidíš, chudák, vylekala jsi ho. Budeme se dneska spolu koukat na horor? Ne, já se budu dneska koukat se Zoe na horor. Co? Crystal. Tak nic, já jdu... kam jdeš? No, prostě já musím ještě něco vyřídit. Ale co, já chci za tebou. Nebuď tak zvědavá, zvědavko. Čau. Něco tuším a půjdu klidně za ní a klidně i zdechnu. Otevřený dveře? Tyhle dveře teda nebývají otevřený.
Ty vojo, děura. Ale to je jaksi divný. A půjdu to prozkoumat nahoru. Jen co se dostanu dovnitř. Spadnu. Zamet mě. Dobrý den, žije. Moje hlava, to jsem. No, tak co? Co jsi od té dívky zjistila? No, jenom že... No nic. Cože? Tak za co tě teda platí? No, já nevím, právě že já ji tam neviděla. No a mě to vůbec nezajímá, že ty jsi tam neviděla. Jakože je to normální? Já ti jasně řekl, že nemáš tohle dělat. No já vím, ale... Ale co jako? Už tě přestanu dál platit. Musím se vrátit.